Management zdravotnictví se zabývá řízením zdravotnictví jako celku, zřizováním organizací zdravotnických zařízení v souladu s platnou legislativou, a to v oblasti nejen léčebné a preventivní péče, ale v oblastech jiných, jako je hygienický dozor, vzdělávání, lidské zdroje, financování, distribuce léčiv a podobně. Zdravotní péče je soubor činností, které vedou k předcházení, odhalení a odstranění nemoci nebo vady, k udržení, obnovení nebo zlepšení zdravotního stavu, udržení a prodloužení života s základní podmínkou zmírňování utrpení, pomoc při reprodukci a porodu a posuzování zdravotního stavu za různými účely. Preventivní, diagnostické, terapeutické, léčebně rehabilitační, ošetřovatelské nebo jiné zdravotní výkony prováděné zdravotními pracovníky. Máme několik druhů zdravotní péče. Jednak je to ambulantní péče, to znamená péče o pacienty, kteří nevyžadují hospitalizaci, respektive jejich zdravotní stav nevyžaduje hospitalizaci. A jsou poskytována lékaři primární péče, to znamená praktickými lékaři pro dospělé, praktickými lékaři pro děti a dorost, stomatology, gynekology, anebo i ambulantními specialisty. Lůžková zdravotní péče se týká pacientů, jejich zdravotní stav vyžaduje hospitalizaci a podmínkou pro poskytování takové péče je nepřetržitý provoz. Dalším druhem zdravotní péče je zdravotní záchranná a pohotovostní služba. Je vymezena pro potřeby náhlé onemocnění, úrazy, kdy pacient sám se buď nemůže dopravit do zdravotnického zařízení, anebo jeho zdravotní stav vyžaduje okamžité vyšetření nebo ošetření mimo ordinační hodiny jeho lékaře. Dalším druhem zdravotní péče je pracovně lékařská služba. Má preventivní charakter a hodnotí vliv pracovních činností, prostředí a podmínek na zdraví zaměstnanců. Jejím účelem je posoudit, zda zaměstnanec je způsobilý k práci, zda pracovní podmínky, ve kterých pracuje, jsou vyhovující a nejsou příliš zatěžující pro jeho zdraví. A má poskytovat poradenství zaměstnavatelům v oblasti vytváření pracovních podmínek a zajišťování bezpečného provozu. Dalším druhem zdravotní péče je dispenzární péče. Je to zvláštní druh péče, kde popud k návštěvě zdravotnického zařízení nedává sám pacient, ale je poskytována na doporučení zhodnocení zdravotního stavu pacienta lékařem, kdy je potřeba kontrolovat zdravotní stav v dlouhodobém horizontu, reagovat na zhoršení a obecně na průběh nemoci. Dalším druhem zdravotní péče lázeňská, léčebná a rehabilitační péče, kterou doporučuje většinou ambulantní specialista anebo ošetřující lékař při hospitalizaci. Celkovou žádost na léčebnou péči lázeňskou vypracovává ošetřující lékař praktik anebo ošetřující lékař v nemocnici. Schvaluje ji revizní lékař. Další oblastí poskytování zdravotní péče je distribuce, prodej a výdej zdravotnických prostředků a léků. Je zajišťována rozsáhlou sítí lékáren a prodejen zdravotnických potřeb. Důležitou činností zdravotnických zařízení je zajišťování preventivní péče, a to formou preventivních prohlídek, kdy lékař u pacientů, které si zve na kontroly, anebo kteří sami o sobě přicházejí do zdravotnického zařízení, preventivně vyšetřuje a vyhledává aktivně
onemocnění, zvláště z oblasti některých kardiovaskulárních, onkologických onemocnění. V rámci preventivní péče se provádí očkování. Financování zdravotní péče je vztaženo buď na objem provedené práce, hovoříme o výkonové platbě, nebo se může vztahovat k diagnóze, anebo k počtu registrovaných pacientů u praktických lékařů pro dospělé i praktických lékařů pro děti a dorost. U praktických lékařů většinou hovoříme o kombinované kapitačně výkonové platbě. To znamená, že lékař placen nejen za počet registrovaných pacientů, ale za některé určité vybrané výkony, které jsou placeny nad rámec kapitační platby. Jedná se většinou o preventivní úkony, to znamená vstupní prohlídky, periodické preventivní prohlídky, očkování, případně za návštěvu pacienta doma. Výkonová platba, to znamená platba za určitý výkon, čili provedenou práci, je dána sazebníkem a hodnotou jednotlivých výkonů. Zdravotní pojišťovna určuje, jaká je hodnota bodu za provedenou práci. Dalším způsobem financování zdravotní péče je financování zdravotní péče u ambulantních specialistů a u lůžkových zařízení. Ambulantní specialisté jsou placeni na základě objemu odvedené práce, to znamená výkonově. Je to dáno bodem a jeho hodnotou. Lůžková péče je financována na základě paušální platby, která se vztahuje k ošetření pacienta na jeden ošetřovací den. Nemocnice jsou placeny na základě paušální platby, na základě plateb, které nemocnice obdržela v předchozím roce. Je třeba vysvětlit i pojem DRG systém, to znamená systém platby vztažené na diagnózu. Je to způsob, který byl zaveden ve Spojených státech a předpokládá, že pacienti s podobnou diagnózou jsou stejně nákladní na poskytnutou péči a její hodnotu. Financování lékáren, které řídí buď magistr nebo doktor farmacie, je založeno na tzv. Plošné marži, to znamená marži, kterou nelze určovat libovolně. Jaké máme typy zdravotnických zařízení? Zdravotnická zařízení se mohou dělit podle druhu zřizovatele. Tím zřizovatelem může být buď stát, obec, anebo soukromá osoba, a to jak fyzická nebo právnická. Státní zdravotnická zařízení jsou ta, jejichž zřizovatelem je Ministerstvo zdravotnictví, jsou to rozpočtové či příspěvkové organizace. Patří sem fakultní nemocnice a některé další nemocnice. Poskytují diagnostickou, terapeutickou i preventivní péči a jejich legislativa je zanesená v zákoně o zdravotních službách a podmínkách jejich poskytování, tedy zákona o zdravotních službách. Nestátní zdravotnická zařízení jsou soukromá zařízení, i zařízení zřizované krajskými, dříve okresními úřady a obcemi. Jejich provoz nehradí stát. Na tomto obrázku vidíte schéma vztahu mezi lékařem, státem, zastupovaným ministerstvem zdravotnictví, orgány státní samosprávy a jinými státními i nestátními subjekty, pacientem a plátci zdravotní péče, zdravotními pojišťovnami. Děkuji vám za pozornost.